Měsíců vám bude, první vám bude mezi měsíci ročními. Mluvte ke všemu shromáždění izraelskému škouce. 10. dne měsíce tohoto vezmete sobě jeden každý beránka po čeledech, beránka na každý dům. Byl-li by pak dům tak malý, že by z beránka býti nemohl, přivezme souseda svého, kterýž je z blízký domu jeho, podle počtu duší. Blahoslavení milosrdní, nebo ani milosrdenství dojdou.
radě. On věděl, kam jde život můj. Jeden z vás mě zradí. Vykoupení smrt, smrt, vykoupení smrt, vykoupení smrt. Jak je psáno, naříkají proroci. Odvar kameny.